Dobrý den, milí posluchači, rodiče, prarodiče, sourozenci, kamarádi. Vítám vás na našem malém třídním koncertě. Malém, protože jestli jste se všimli v programu, téměř všichni moji žáci jsou úplní začátečníci, i když to tak samozřejmě nevypadá, protože někteří z nich už chodí na druhý stupeň základní školy a dvě dokonce studují na střední škole. I tak opravdu téměř všichni hrají na klavír teprve od září. Proto i vlastně nejsou teď moc zvyklí koncertovat. Někteří dokonce vystoupili dneska úplně poprvé. Takže tréma samozřejmě pracuje. A navíc letos jsme měli trošku stížené podmínky v podobě distanční výuky, ale přes všechny překážky všichni moji žáci plně pracovali. Ti nejmenší samozřejmě i s maminkami, babičkami, sourozenci. Této spolupráce si velmi vážím a všechny děti musím pochválit, jak velký kus práce odvedly za celý školní rok. Teď už ale doslov a přeji vám příjemný poslech.